Ve třetí minutě přišli hosté o kotouč ve středním pásmu. Ten si našel Alex Malé a poprvé prověřil Bartošáka. O tři minuty později napřáhnul na modré Michal Gulaši. Jeho mateřský tým ale zachránila od inkasování tyčka. Až v závěrečné minutě první třetiny se osmělili i hosté, čemuž zavelel čtvrtý útok. Čiljak kryl v rozkleku střelu Stránského a vystihl i následnou dorážku Kučery. Stránský se pak v rohu znovu dostal k puku. Další odraz ke Kurovskému, který mířil mezi Čiljakovi betony a už se jal radovat. Jenže brněnský gólman stačil kotouč zadržet ještě před brankovou čárou. Krátce po změně stran drželi Brňané hosty v jedné pasáži minutu v jejich obraném pásmu. Tlak ukončila Pláškova střela nad bránu. V 28. minutě zase na opačné straně prověřil pevnost Čiljakovy masky Schleiss. A Ostravané hráli nadále ze zadu a na brejky. O minutu později se jeden z nich ujal. Po přečíslení s Dejem prostřelil Čiljaka Jakub Lev 0-1. Zanedlouho se po úspěšném forecheckingu spoluhráče odsnul v nadějné šanci znovu Karel Plášek, ale na Bartošáka ani tentokrát nevyzral. V závěrečné třetině to v hale pořádně vřelo. Gulaši počastoval hitem Tibora, kterého chtěl následně pomstit Čidlík a vrazil mu úder ze zadu. Rozhodčí nevylučovali a emoce nadále gradovali. Bartošák shodil vsteky masku a pak ji kopnul do mantinelu za dvě minuty trestu. Tibor se po Gulašiho zásahu oklepal a vrátil se do hry. Rázem mohl právě on podpořit vítkovické vedení. Do útočného pásma se pak prosklítnul Plášek a faulován v pádu ještě přichystal vyrovnání pro Jakuba Orsavu. Téměř 55 minut čekali domácí na gól a najednou otočili během necelé minuty. Po 57 vteřinách předvedl důraz Martin Zaťovič. Emoce nadále gradovaly, hosté ale odjeli s prázdnou. V závěru Holík prokázal gentlemanství a Dočekalovi vrátil kotouč zpět ke konečnému brněnskému vítězství 3-1. Kometa otočila skóre ve třetí třetině dvěma góly za 57 sekund a musela si na své střelecké úspěchy a obrat celého utkání počkat na posledních 6 minut. Patrik Bartošák přispěl 33 zákroky, ale Vítkovicím to tentokrát k bodům v Brně nestačilo a přímý postup do čtvrtfinále je tak v Ostravě ve velkém ohrožení. Pro Kometu skvělý obrat, pro Vítkovice velké zklamání, kvůli kterému jsme museli i některé silnější výrazy Patrika Bartošáka v pozápasovém rozhovoru poněkud přitlumit. Spíš trpělivost, že jsme prostě si řekli, že budeme hrát 60 minut prostě svoji hru a myslím si, že jsme byli hodně trpěliví a nakonec nás to vděčilo třema bodama. Hodně to mrzí, asi nevím, co k tomu říct, hodně to mrzí. Jako i v tom kontextu, že jde o tu šestku? V jakémkoliv kontextu, kdyby šlo úplně ho s prominutím. Kdyby šlo úplně ho a prohráli jsme zápas tak, jak jsme ho prohráli, tak to mrzí, tohle není normální. Jestli nejsme schopni dotáhnout zápas do vítězného konce doma proti Třinci, když vedeme 3-0, nebo když vedeme tady 1-0 s Kometou a dokážeme to tak, jak jsme to nevím. Ani bych neřekl, že to nemrzí, to prostě člověka to nastavuje tady tohle. Je to krásný, tak to je právě ten hokej, proč to hrajeme pro ty lidi. Myslím, že dneska těch emocí tam bylo hodně a lidi si to užili, je pátek, přišel plný barák, takže zápas, jak má být, my jsme se na to připravovali, chtěli jsme vyhrát za každou cenu a jsme rádi, že se to povedlo. Je po 23. hodně, ale stejně jsme museli 7 výrazů Patrika Bartošáka přece jenom vypípat. To jeho zklamání bylo obrovské, pánové. No, tak já začnu asi tou frustrací Patrika Bartošáka. Samozřejmě ta hra Vítkovic je postavena na jeho skvělém výkonu. Zavře, sklapne betony, vytáhne všechny vyražečky, lapačky a všechno, co má a opravdu chytá skvěle celou sezónu. A ta frustrace asi teď, když trošku se vzdaluje Vítkovicím 6. flek a ta frustrace se najednou se ukázala, že to nemá. Trošku mi to připomnělo kolegu Mátonohu, který opravdu tam vypípal celý ten text. Ale to jsou věci, já bych to řekl, ale to zkrátím asi takhle. Emoce do hokeje, především do hokeje patří, ale to musí být pozitivní emoce, které ten tým ještě dovedou naladit. A emoce jako kopání do helmy nepatří do hokeje, není to dobrý příklad ani pro mládež, pro děti, kteří se koukají pro Patrik Bartošák je vzor pro mnoho golmanů a teďkom vidí, jak tam kopou, si řeknou, no tak mi nevíde zápas, tak pokopu tu helmu. Ale za druhou stranu se snažím pochopit frustraci z toho, že jsou na 6. místě a teď jsou najednou na 7., ale asi to do hokeje úplně nepatří.
Souhlasím s Davidem. První věc, co bych chtěl říct, že David Moravec je ve velké formě, double Stradivari a teďka má to noha, paráda, dva vstupy, dvě dobré věci. Ne, Patrik Bartošák, mně se nelíbil ani ten rozhovor, ještě řeknu, jo, protože z toho vyplývá, jak kdyby ti hráči před ním dobře, nehrají dobře, venku prohrávají, ale z pozice jeho golmana takhle se vyjadřovat, mně se to nelíbí. Já když budu hrát Vítkovic, mně se to nebude líbit, jak ten golman se vyjadřuje. Jedna věc. Druhá věc je to, co jsme se bavili, Plzeň, Mountfield, jsou vidět ty emoce v tom zápase, tady daleko víc ještě. Je krásně vidět, jak jde do tuhýho a každý hráč si toho je vědomej. Potom i ty emoce můžou přijít, co předvedl Patrik Bartošák. Já jsem taky chytl nerva občas, takže já se mu až tak nedivím, že někdy to fakt vytryskne, ale je hezky sledovat tu dobrou fázi sezóny, která přichází, že opravdu je o hodně a každý hráč v té lize si je toho vědom a i podle toho se chová líp nebo hůř, ale ty je moc napracují. Já bych ještě doplnil Hubalu, jako v každém případě je to kolektiv a hraje kolektiv, nehraje jedinec a vždycky se nedaří každému, někdo je prostě nadanější a hraje prim v tom týmu, ale pořád musí vědět, že bez ostatních se neobejde, prostě nemá šanci. Takže to by si myslím, že by měl každý hokejista mít na paměti. Je to kolektivní sport a tak to končí a tak to začíná. A takové je koloběh hokeje prostě.